Takže lidi, já vás zdravím u nového videopodcastu. Dneska se budeme bavit na téma základních pravidel šipek. Takže terč musí vyset na stěně ve svislé poloze a umistíme ho tak, aby byl střed terče ve výšce 173 cm od země. Může tam být taky někdy centimetr odchylka malá, když to prostředí daná herna nevyhovuje. Teď se přesuneme k odhodové čáře. Ta má být e, vzdálenost, má mít 237 cm. Teď se přesuneme už k terči. Takže terč má 20 výsečí s hodnotou od 1 do 20 bodů. Tyto hodnoty jsou dělené dále bu, e, buď vnějším a ještě vnitřním mezikružím. Jeho zásahem lze získat dvojnásobek, to je to vnější mezikruží. Či trojnásobek, to je to vnitřní mezikruží. Další součást je terče, je střed, který je rozdělen do dvou sektorů. Ten vnější má hodnotu 25 bodů a vnitřní, to je čistý střel, neboli říká se tomu bullseye, má hodnotu 50 a je tedy dvo také dvojnásobným polem. Maximální zisk na jeden hot je v 60 bodů, takzvaně je to ten triple 20. Takže v jednom kole hráč může získat maximálně 180 bodů. Tím, že hodí 3x triple 20. Teď si řekneme, za jaké můžeme hrát základní hry. Nejčastější je 500 jednička, to je na 501 bodů. Pak můžeme hrát 300 jedničku a 700 jedničku. Ale nejčastější turnajová je 500 jednička. Ta se hraje v profesionálních soutěžích. Potom se, teď se můžeme podívat na nějaký názos, názvosloví. Takže lek. Co to je vůbec ten lek? Lek je jedna hra na předem stanovený počet kol. V každém kole má hráč k dispozici maximálně tři šipky. Po jejich odhození hraje soupeř. Jakou hru budete hrát i dle prostě vlastně našeho výběru? Především elektronické terčety nabízejí hroznou škálu e, dalších her. Co to je double? Double je dvojnásobné pole. Triple to je trojnásobné pole. Double out je hra. Hra musí skončit vždy trefou příslušného dublového pole. Potom tu máme Master out. Hra musí končit buď trefou příslušného dublového nebo triplového pole. Single out. Hra může skončit trefou jakékoliv pole, prostě jakýkoliv číslo a nemusíte ani do double, ani do triple. Stačí prostě obyčejné číslo. Prostě stačí single. No. Potom double in to je, že musí hra začít trefu jakéhokoliv dublového pole. Další známá a častá hra je kriket. Ta nabízí spoustu variant bodování a hráč se může při této hře hrozně moc zlepšovat, protože trefuje určitý čísla, které se mu zobrazují na, na, tom, na elektronickém stroji. Jak už jsem zmiňoval, tak máme dva druhy terčů. Máme buď elektronické terče, ty se buď vyskytují často v hospodách, ale nejen v hospodách, v různých hernách. Lidi si i můžou koupit domů, ale tyto, tyto stroje, tyto automaty jsou dražší. Takže levnější variantou můžeme si koupit přímo elektronický terč. Je tam hrozně moc druhů, takže je z čeho vybírat. Jako druhý druh terčů, na kterých můžeme hrát, je terč sisalový. Na tomto terči hrajeme ostrými hroty, šipkami. Oproti na elektronickým tam máme hroty plastové, takže tam si je vyměňujeme, ale u šipek ostrých neboli stýlových se jim říká, tam máme hroty přímo ostrý, ocelový, proto stýlový. Takže tam, tam, ty hroty ty vydrží delší dobu a taky samozřejmě se vyměňují, ale až po nějakém čase. A nebo se taky můžou uh, brousit samozřejmě. Tak a už jsme na samotném konci videa. Já vám děkuji za zhlédnutí pro více videí typů, triků, který budou vycházet v dalších videí. Zanech like a odběr a já ti děkuji za zhlédnutí a měj se hezky. Čus!